16 základní a mateřské školy Rynárec. Touto akademií vás bude provázet Filip a Míša. Uvidíte mnoho tanečních vystoupení, takže si můžeme připadat jako Tereza Kostková a Marek Eben ve stádě. Thank you.
Jede paní zima, práská bičem po horách, sady lučí, bouřka říma, kdo byl hodný, nemá strach. Pod strmečkem, až se tmí, najde, co ho potěší, paní zima křikne ze tmy na kobylky v ořeší. Chumelí a chumelí, vyskákejte z postelí, poběžíme pro jedličku, pro kapra a pro jmenu. Oblečte si kabátky, sklouzneme se před vrátky, těšíme se na vánce, ať jsou jako z pohádky. Sklouzneme se po ledu, zaspíváme koledu, pro tatínka, pro maminku, pro babičku, pro dědu. Chumelí a chumelí, všichni jsou dnes veselí, těšíme se na Ježíška, co nám asi nadělí. Mají sáně spárky, rolničky pěkně zvoní, vhánějí bílo plátky, vezou všechno lidská přání. Pytel štěstí, nároč lásky, žádný pláč a žádné vrásky, už je slyší našem domě, co pak asi nesou pro mě. Maminka jde pro lidi a tatínek pro ovoce, už se těším na Vánoce. A kdy budou? Zelenej se, jedličko, narovnej se, maličko. Líbíš se mi, vezmu si tě, budeš vojet v našem bytě. Dám ti hvězdu na čelo, večer bude veselo, mohu ti to předem slíbit, bude se ti u nás líbit. Ježíšku, prosím tě, přečti si mé psaní. Je krátké, mám k tobě jenom jedno přání. Ať jsou všichni v celém roce takový jak na Vánoce. Ať jsou milí, mít se mračí, děkuju ti, to mi stačí. Teď zaspívali ten poslední dvojvěř byl
ať hodné lze zlé přelstí a můžeme se smát. A myslím, že toho smíchu poslední dobou není moc, tak nám přeju k tomu smíchu a k té pohodě ještě taky zdraví, což je hrozně důležitý. A už to nebudu prodlužovat. Takže děkuju samozřejmě dětem, děkuju paní učitelkám v mateřské i základní školy. Děkuju vám rodičům, že jste přišli za kostýmy, na kterých jste se určitě podíleli. Děkuju Honzovi Davidovi za technické zabezpečení. Děkuju vám. Krásný Vánoce.